Milí studenti, v tuto chvíli se budeme bavit o nové veličině, a to elektrické indukci. Vy už ji znáte, já jsem ji nastínil hned v úvodním povídání o elektrickém poli. Já jsem vám říkal, že elektrické pole je popsané dvěma veličinami, a to elektrickou intenzitou, která souvisí se silami v tom poli, a potom takzvanou elektrickou indukcí, která souvisí s účinky volných nábojů v tom poli. My jsme se zatím s touto veličinou blíže nesetkali a právě teď nadešla chvíle elektrickou indukci lépe poznat. Hned na úvod si řekněme, že se značí velkým D a pozor, jde o veličinu vektorovou. To už víme. A její jednotkou je kulomb na metr čtvereční. Toto asi nebude těžké si zapamatovat, ale myslím, že zatím neznáme její význam. Čili položme si otázku, jaký je význam elektrické indukce. Co tato veličina vlastně znamená? Jde o plošnou hustotu elektrického toku. Čili je to vlastně plošná hustota, elektrického indukčního toku. Tak. Zkusme si to teď trošku připomenout. Elektrický indukční tok značíme psí a vlastně vyjadřuje celkový počet indukčních čar vycházejících z nějaké uzavřené plochy. To vyplývá z Gaussovy věty elektrostatiky. Ale vůbec nic nám neříká ta Gaussova věta o tom, jak ty indukční čáry jsou nebo nejsou natěsnané. Takže, milí studenti, představme si teď následující případ. Vezmu takovouto elektrodu a nabiju ji. Prostě přivedu na ní volný náboj. No a vidíte, že tato elektroda rozhodně není symetrická a teď bez velkých důkazů volný náboj se převážně usadí sem do té špičky a v okolních částech bude jeho hustota minimální. Takže teď jsem přivedl 3, 4, 5, 6, 7 kulombů, čili tato elektroda je nabitá plus 7 kulomby a podle Gaussovy věty z ní tedy musí vystupovat elektrický tok psí rovno 7 kulomb. Tak já se ho pokusím nějak znázornit, čili podle Gausse musí tedy být z elektrody, která je nabitá 7 kulomby, elektrický tok, vlastně 7 indukčních čár. Tak, Gauss tedy mluví o celkovém počtu indukčních čár. Skutečně si představte naší myšlenou plochu, já ji tentokrát vyznačím třeba zeleně, takže tato elektroda je zavázaná v takovémto pytli a celkový počet indukčních čár je 7. No, jenomže určitě vidíte, že nahoře ty indukční čáry jsou velmi stěsnané. Vidíte, že tady asi bude velká hustota těch indukčních čár a naopak tady ta hustota je velmi malá. A to, co nám vlastně vyjadřuje tu plošnou hustotu indukčních čár, je právě ta elektrická indukce. Čili jde tedy o plošnou hustotu elektrického indukčního toku, respektive tedy plošnou hustotu indukčních čár. Takže při pohledu na tento obrázek určitě odhadnete, že celkový elektrický tok je sice 7 kulomb, to vyplývá z Gaussovy věty, ale například v tomto místě ty indukční čáry jsou zhuštěné, čili zde bude elektrická indukce podstatně větší než třeba v tomto místě. Jestliže si vezmu takto dva body, oni by to byly v podstatě velmi malé plochy, ale můžu je naznačit takto, tak zde je hustota indukčních čar velká, zde je malá a proto tedy D1 bude větší než D2. Čili elektrická indukce v tomto místě bude podstatně větší než elektrická indukce v tomto místě.
Tak, to je v podstatě znázornění elektrické indukce v nějakém obecném nehomogenním poli. Tady jsme tedy určili její význam, ale všimněte si, že já jsem se zatím bavil jenom o velikosti. Hned na úvodu jsem řekl, že elektrická indukce je veličina vektorová, že má směr, a já jsem ho tady trošku zanedbal. Takže dodáme další. Směr elektrické indukce je stejný jako směr elektrické intenzity. To znamená, že vlastně ty indukční čáry v našem případě jakoby kopírují siločáry elektrické intenzity, aspoň co se týká jejich tvaru. Tak, milí studenti, toto byl skutečně jenom ilustrativní případ. Chci, abyste si uvědomili, že elektrická indukce vyjadřuje hustotu indukčních čár, rozhodně ale nechci, abyste něco takového číselně počítali. Pro nás bude velmi důležité homogenní elektrické pole. Takže celá situace se podstatně zjednoduší, pokud nebudeme uvažovat takovouto elektrodu, ale budeme uvažovat naše krásné homogenní elektrické pole. Tak a já zde začnu například elektrodou osamocenou. Vzpomínáte na ní? Na tu osamocenou elektrodu přivedeme celkový náboj plus Q. A jak už víte, tak tento náboj se rozmístí na obě strany elektrody. Zde zdůrazňuji, že v případě osamocené elektrody je náboj rozmístěný takto. A když teda vlastně budu kreslit indukční čáry, tak z té plochy vychází tímto způsobem. Připomeňme si tedy výklad z minula. Indukční čáry vychází takto a podle Gausse musí být celkový počet indukčních čár vycházejících z této uzavřené plochy, to znamená z toho zeleného pytle, roven náboji uvnitř této plochy. Ale my se v tuto chvíli neptáme na celkový počet indukčních čár. My se budeme ptát na jejich plošnou hustotu. A teďko předpokládejme, že tato plocha má velikost S. Myslím tím pochopitelně velikost jenom jedné strany. Ta druhá strana bude mít stejnou plochu S. A v tuto chvíli se tedy zeptejme, jaká je elektrická indukce vyvolaná touto osamocenou rovinou elektrodou. Takže D se rovná co do velikosti poměru celkového elektrického toku a plochy, ze které ty indukční čáry vychází. To platí pouze v případě homogenního pole, to znamená pouze v případě, že ty indukční čáry vychází rovnoměrně z této plochy. Tak, jenomže toto S není stejné jako toto S. Já si zde můžu napsat třeba S s čárkou a S s čárkou představuje tedy celkovou plochu. Toto je celková plocha, z níž indukční čáry vychází. A všimněte si, že to S s čárkou, čili celková plocha, ze které ty indukční čáry vychází, je rovno dvojnásobku té plochy S. No, protože ty indukční čáry vychází z obou stran té plochy. Takže jestliže S bude plocha té elektrody, tak vlastně ta celková plocha S s čárkou, ze které vychází indukční čáry, je rovna dvojnásobku S. Takže zkusme to dosadit a přijdeme na to, že elektrická indukce vyvolaná touto elektrodou bude rovná psi lomeno S s čárkou, to je tedy psi lomeno 2S,
Ale, milí studenti, všimněte si, že v tuto chvíli pracujeme s tím elektrickým tokem, který a nám asi není příliš blízký. Elektrický tok je vyvolaný volným nábojem, takže vzpomeňme na naši Gaussovu větu a místo elektrického toku napišme vlastně náboj umístěný na této elektrodě. Zde samozřejmě se jedná o náboj volný, takže pokud elektroda je nabitá nábojem Q, tak já můžu místo toho psi napsat Q a přijdu na to, že v tomto případě elektrická indukce se rovná Q lomeno 2S. Znovu zdůrazňuji, v posledním kroku jsem použil Gaussovu větu elektrostatiky. Tak, nechme si ji tady, ještě se k ní budeme vracet. To znamená, v libovolném bodě zde má elektrická indukce velikost Q lomeno 2S. Tak, předpokládám, že jste pochopili a teďko přejdeme k dalšímu příkladu a to budou dvě nestejně nabité elektrody. Takže toto už můžeme sunout. A uvažujeme ten náš technicky důležitý případ, kdy máme vlastně dvě rovinné rovnoběžné elektrody, na kterých jsou umístěny tedy kladné a záporné náboje. Takže horní elektroda se nabije kladně a zde už je teda podstatný rozdíl, a sice v tom, že ten kladný náboj je pouze na jedné straně, záporná elektroda se nabije podobně nábojem záporným. Takže pokud každá z těch elektrod má plochu S, tak vlastně z každé elektrody vychází celkový elektrický tok psi. Podle Gausse je opět celkový elektrický tok rovný náboji na té elektrodě, respektive uvnitř této plochy. A můžu tedy napsat, že plošná hustota těchto indukčních čar, které z plochy vychází, bude rovná psi lomeno S. To znamená, elektrická indukce D se rovná plošné hustotě indukčního toku. Zde máme celkový počet indukčních čar 5. V našem případě, čili psi by bylo 5 kulom a těch 5 indukčních čar vychází z plochy S, čili takto se počítá elektrická indukce v případě tedy homogenního elektrického pole vyvolaného dvěma nesouhlasnými náboji. Tak, D se rovná psi lomeno S. Určitě přijdete na to, že když i tu spodní elektrodu uzavřete do plochy, čili pytel dáte tentokrát takto, tak situace je podobná, zde je náboj tedy stejně velký, ale opačného znaménka, tudíž indukční čáry do této plochy vstupují. A v každém bodě toho prostoru, ať se postavím kamkoliv, tak vlastně vznikne elektrická indukce, která se bude počítat jako psi lomeno S. Pokud vzpomeneme na Gaussovu větu elektrostatiky, tak vlastně za to psi můžeme dosadit celkový náboj na té elektrodě, takže zde jenom asi doplním, že to je Q lomeno S. Všimněte si, že jsem opět použil Gaussovu větu. No a jaký má vlastně v tomto případě elektrická indukce význam? Elektrická indukce v takto vyvolaném homogenním elektrickém poli má význam plošného náboje na té elektrodě. Takže pouze v homogenním elektrickém poli platí, že elektrická indukce D se rovná Q lomeno S, a tady by byla asi, tady připomínám ten případ předešlý, kde vlastně musíme brát celkovou plochu té elektrody, ale k tomu už se nechci vracet. Tam byste počítali Q lomeno 2S a je to takzvaná plošná hustota náboje, která se značí sigma.
A odsud také vidíte, že ta elektrická indukce má skutečně jednotku kulomb na metr čtverečný. Čili závěr, v homogenním elektrickém poli je elektrická indukce rovná plošné hustotě náboje na té elektrodě. A znovu zdůrazňuji, že ve všech bodech prostoru je stejná. Já to tedy malinko ještě přepíšu. Rozhodně to předešlé nebylo špatně, ale tento zápis je asi srozumitelnější. A naprosto stejná elektrická indukce, jako by v tomto bodě, bude v jakémkoliv jiném bodě toho homogenního elektrického pole. Uvědomte si, milí studenti, že indukční čáry, podobně jako siločáry toho homogenního pole, musí být rovnoběžné, přímkové a stejně vzdálené od sebe. Takže naprosto stejná elektrická indukce bude zde, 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 podobně. A v tomto případě, ještě jednou opakuji, je rovna plošné hustotě náboje na té elektrodě. Tady máte odvození, ze kterého tedy vyplývá i ta jednotka pro elektrickou indukci kulomb na metr čtverečný. A můžeme tedy slovy doplnit, že elektrická indukce v tomto homogenním elektrickém poli je rovná plošné hustotě náboje na elektrodě. Zdůrazňuji, že se to týká pole homogenního. Uvědomte si, milí studenti, že v nehomogenním poli by toto neplatilo. V nehomogenním poli byste vlastně měli elektrickou indukci v každém bodě jinou. Tak, to asi nebudeme teď rozebírat. Zde bych tedy po vás chtěl, abyste znali význam a jednotky té elektrické indukce a uměli určit elektrickou indukci v případě těchto jednoduchých uspořádání. To znamená osamocené nabité elektrody a dvou nesouhlasně nabitých elektrod. Tak. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.